na For Funds, akci online zábavy a YouTube. Akce se bude pořádat V Praze na Letňany, a to od 4. dubna do 6. dubna. na této akci. Uvidíte například Goga, Toba Skuse, což je jeden velice známý youtuber zahraniční. Dále tam můžete vidět například House z Minecraft Boxu, a tyho. Pedra, A bude tam i Herdina.